zdravím. Vítejte v dnešním vlogu. Je strašně brzo ráno na moje poměry, ale většina z vás mi řekla, jako, že brzo ráno určitě není. 7:48 a já mám být v 8:30 v práci. Celkově, dneska mám strašně nabitý den. Já hlavně nestíhám ani tohleto, jo, protože, jak říkám, je 48 a za 3/4 hodiny necelých mám být v práci. Já mám teda práci úplně kousíček, mám to asi 8 minut. V práci budu od 8:30 do 10. Potom tam mám prostě 2 hodiny jako čas, kdy nevím, co budu dělat. Do 12 jdu s Honzou a jeho rodinou, jdeme na oběd. A je to vlastně jako taková pozdní Janova oslava, protože on měl na začátku března narozeniny. Dneska je asi třeba 24. Takže tam prostě bude jeho mamka, bude tam jeho bratr, jeho žena a jeho dítě. Předpokládám, že budeme jíst třeba do 1 a pak zase další 2hodinová mezera a pak ve 3 musím být na Vinohradech, abych předala jedny dokumenty. Takže je to hodně dneska. Potom bychom zase chtěli do NTGčka a psát a psát a psát. Takže takhle nějak vypadá můj den. Jinak dneska má být snad úplně nejhezčí za celý rok, protože má být snad jako 20 stupňů. No nic, tak já se jdu nasnídat a pak se nějak jako... Vypadám strašně, jo, já fakt nevím, jako tyhle styraní meetupy jsou vždycky smutný. Tohle je můj outfit. Bylo mi řečeno, že bych do práce měla chodit jako víc semiformál, ale já prostě nemám moc formálních věcí. Mám tenhle ten svetr, který už jste viděli, a černý obyčejný kalhoty a tenhle ty boty už jste také viděli, ty jsem si koupila během Vlogmas. Já byla do školy. Tak jsem v kanceláři a došlo mi, že já totiž pracuji na 2 počítačích, já mám totiž tady ten pracovní. Ona pak už přišla nadřízená moje, takže jsme řešili věci a tak. Mám tady prostě nějaký papíry, který musím oběhat dneska. A teďkom teda to vypadá tak, že já tady sedím u počítače. Mám tady takovou jako pseudokancelář, nebo která není moje, ale jako kdo potřebuje, taky využívá. A jdu tady vyřešit maily a poslat dokumenty, které potřebuji právě dneska mít podepsaný. Teď je 9:45, takže to vidím, že tady budu tak 30 minut. A co jsem se vám předtím snažila říct, je, že já mám ty 2 počítače, mám prostě ten pracovní a ten Mac. A samozřejmě ty dokumenty, které já jsem dneska potřebovala tady vytisknout, tak je mám na Macu. Takže já tady prostě čekám, až Poli přijede domů, aby mi ty dokumenty poslala, což bude tak za 30 minut. Já mám vlastně ten samý svetr, jako mám v tom vlogu, co vyšel včera. Mám víc oblečení, jen to tak nevychází. To mi nevychází. Tak, mám tady položený foťák. Na okně nějaký restaurace a je tady prostě obrovský okno. Takže všichni můžou teď vidět, co tady dělám. Každopádně, v mojí práci jsem dostala jako úplně neskutečný sloh papíru, který musím dneska zpracovat, což většinou znamená buď někam dojet s tím pro podpis a pak to poslat nebo to rovnou poslat. Plán je teď takový, že já teď pojedu domů, tam to, co nepotřebuju teď, tak to tam nechám. Potom pojedu na Budějovickou. Mně se to ani nevejde do tašky, jo, protože ani se mi to nevejde do tašky, protože to mám rozstříděný, jako aby se mi to všechno nepletlo dohromady. Takže jdu s tímhle tím obrovským slohem. Tady mám svůj skvělý notebook a balím to. Zdaluju se, odcházím pryč. Jdu umřít. A nemůžu umřít, že musím pracovat. Tak, já jsem doma. Vyměnila jsem outfit, protože je tam hrozný vedro. A teď zase nevím, jestli mi tady nebude zima, protože Siri mi teď říkala, že tam je 13 stupňů, což jako pocitově je tam 25. Tak jo, ale já se tady musím jenom otáčet a zase letím pryč. Já fakt nevím, kde dneska přestanu pracovat. Takže doufám, že dneska si to odpracuju a zítra už na práci nešahnu. Protože teďkom letím na tu Budějovickou, kam musím donést dokumenty a potom, nevím, jak to budu úplně stíhat, ale potom máme ten oběd s rodinou Jana. To máme v 12:30, nakonec se to přesunulo. Takže to pak máme na bílý labuti, jdeme do Loving Hutu. Poli je doma. Chceš pozdravit do vlogu? Půl hodiny tam, půl hodiny zpátky, jenom abyste bude vzdali někomu prostě do rukou jeden papír. Začínám mít dost.
A jsem teďka přišla domů, byla jsem na tom obědě s rodinou Honzy. Mezi tím, co jsem se vrátila z tý Budějovický, že jo. Já mám Budějovickou půl hodiny, jako není to nic strašného, ale zároveň nechcete jet tam a zpátky, protože to je hodina čistého času. Tak mi mezi tím napsali, že je potřeba tam dojet znova. Kvůli nějak, já nevím proč, já vlastně nevím. Já jsem dostala SMSku, hele Moni, potřebuji, abyste dojela na Budějovickou, tak píšu, já už jsem tam, ale byla. A oni, tak ještě jednou. Jakože nemusím teda dneska, nebo jako původně to znělo, jakože dneska. A když jsem řekla, že už jsem tam dneska byla, tak můžu zítra, ale to je prostě práce asistenta. Mě to doteďka nevadilo, protože jsem vlastně jako nic řešit nemusela. Teď jak to se snažím napsat tu bakalářku, kterou já už si jako nemůžu v žádném případě oddálit, tak toho mám fakt jako... Teďko musím jít do Dolních Holešovic, tam něco vyzvednout, potom musím jít na Vinohrady, tam něco nechat podepsat a potom jedem do NTKčka. Já to nedám do NTKčka. Já to nedám. Nechci se tady hroutit, i když jsem jako před zhroucením trošku. No nic. Tak já se jdu tady popalit a jedu zase pryč. Tak už se proti mě nespikuje. Nespikovává jenom práce, ale jakože lidi v práci, ale už, když tady zrovna musí jet kamion, no to si děláš, kdy nikdy kamion nejel. No, ale už mi nefunguje ani prostě osud, protože jsem teďka měla prostě někam jinam vyzvednout jedny dokumenty u klienta a já na toho klienta nemám číslo, ale máme to v systému, jako našem interním systému. A tak si to vyťukám a on prostě to furt načítá a neodpovídá to, takže já tady teďka sedím. Prostě čekám, až jsem psala šéfovi, jestli ten kontakt nemá náhodou, jestli by ho neposlala. Ačkoliv jako mám fakt málo času dneska na všechno, tak jsem nucená tady sedět a přemýšlím, jako co jsem komu udělala. Ale jako nestěžuju se asi na věci, jenom brčím, aspoň je hezky. Ale z toho počasí ani nemám radost, jak vím, že prostě musím dělat věci, které teď ani nemůžu dělat. No super, tyvo, sraz motorek, ne? Tam jsou motorky teďka. Tak na tohle já už nemám. Hučí mi tady něco, to jsem si všimla až teďkom, takže pardon. A doufám, že se máte líp než já dneska. A už se vidím, jak večer prostě sednu do NTKčka a budu psát bakalářku. Tak zatím. Tak, jsem u nemocnice, by the way. A už teda nemám mental breakdown, ale už mám prostě stav na prostý odevzdanosti. Protože je teďkom asi 16:30 a já furt ještě pracuju. Takže jsem si tak nějak řekla, že do NTKčka dneska nebudu, protože bych tam stejně nic neudělala, bylo by to prostě jenom zbytečná cesta tam a zpátky. Takže to vidím tak, že teďko mám poslední věc, kam ještě dneska musím. Takže tam teďkom dojdu, zase prostě pro pár podpisů. Jako člověk se tak nalítá, jo, jenom aby vám tam někdo prostě hodil tohleto. Pak pojedu domů a koupím se nějaký jídlo a pokusím se něco málo udělat doma, ale nejdřív jsem se odpočinout. Takový krásný den to mohl být. Jo, taky mimochodem, story time. Jela jsem takovou tou starou tramvají, takhle vypadá a byla jsem v tom prvním vagónu, viděla jsem, že v tom vagónu je jakoby za náma, takže tam jsou volné místa. Tak jsem myslela, že jakoby jsem si nechala otevřít dveře, na zastávce jsem vyběhla a teď tam jakoby tamhle ty, já vás vidím. Tak jsem vyběhla z té tramvaje a pak jsem se snažila otevřít dveře jakoby do toho vagónu zatím a ten řidič, který viděl, že jsem jenom přeskočila z jednoho vagónu do druhého, tak mi neotevřel dveře, takže já jsem prostě vystoupila z tramvaje na zastávce, ačkoliv jsem v ní potřebovala jet. Mě naštěstí hned vedle bylo rekolo, takže já jsem dneska fakt cestovala úplně všema dopravníma prostředkama, včetně kola. Jsem doma, konečně. A já se nechci stěžovat vůbec jako na moji práci nebo tak, ono, to je prostě nárazový, že jako většinou to je v klidu, ale potom prostě přijde den, kdy je toho úplně jako strašně moc a já jsem přišla domů v 5, já jsem chtěla v tuhle dobu být v tom NTKčku a psát, ale na NTKčku jsem se vykašlala, protože můj mozek momentálně nefunguje. Poslední věc, co jsem chtěla, je dorazit sem, tady se najíst a hned zase letět jako zase 20 minut někam jinam. Takže momentálně to vypadá tak, že jsem přijela, dala si nějaký jídlo a teďka odpočívám. Tu ještě nám prostě, jak jsem říkala, že nám vypadl ten systém, tak je vypadlý úplně komplet. Předtím já jsem si myslela, že to je jenom jako
jako databáze klientů, ale ono to je jako komplet všechno, i maily nám nefungují, takže aspoň jako můžu říct, že už jako ne. Ani nevím už kolik je. 6. Na bytě jsem sama teďko, takže tady mám absolutní klid. Myslela jsem si, že bych šla večer běhat, ale vzhledem k tomu, že celý den dneska byl běhání, de facto, tak už na to nemám energii. Takže jsem možná na večer jogu a tím to jako uzavřu ten den. A mezi tím jako rozhodně jsem se budila na tu bakalářku, protože jsem si řekla, tak nikam nepůjdeš, ale prostě zkus umět pracovat i doma. Takže to je plán na dnešní večer. Ale je strašně hezký, že to, že ono teď už, jak jsem řekla, je 6 a pořád tam je vlastně světlo. Já jdu ještě chviličku odpočívat a pak se vrhnu na školní práci. Jsme v kuchyni a já si jdu připravovat nějaké jídlo a nejdu se připravovat nic speciálního, protože já tady mám strašně moc jídla. To já to říkám pokaždý, ale nějak to prostě vždycky blbě vychází a vždycky, když natáčím, tak je nějaký a koupila jsem si to s 30% slevou, protože jsem student a tyhle akce jsou pro mě. Tohle končí dneska, takže si to jdu připravit. No, sranda je, že jsem na něčem takovým dneska byla na obědě, jak jsme byli v Loving Hutu, tak tohle asi taky veganský. Takže tam je prostě cizrna, zelenina, rejže, curry, co jsem měla dneska k obědu, že jo, curry, rejži, zeleninu. Jak se to dělá? Umíš se to na pánev? Je. Yeah. Kdybych vás updatela, tak jsem brečela. Jsem za dnešek brečela, smála se, nadávala, byla totálně bez emocí, všechno. Já jsem dneska zvládla všechno. To je vždycky takový na hraně, když si vaříte něco, co jako by se mělo sníst v den spotřeby. Nikdy nevíte, do čeho jdete. Už je 8 večer, já jsem nějakou dobu byla na TikToku, pak jsem si řekla, že bych možná natočila nějaký TikToky, protože já mám TikTok ve vlnách, stejně tak asi jako všechno. Já jsem jako zvláštní typ člověka. Jsou prostě, mi přijde dva typy lidí, že buď se pro něco nadchnou a dokážou to dodělat do konce. To je jako hrstka. Potom je druhý typ lidí a to je, že se pro něco nadchnou a pak jdou od toho a kašlou na to. Ale já jsem prostě typ člověka, který se vždycky pro něco nadchne a pak to spadne. Ale pak to zase jako jde nahoru a zase to spadne. A takhle to mám se vším, takhle to mám prostě s YouTubem. Mám to takhle i s fotkama na Instagramu. Vždycky tam prostě jebnu pět příspěvků jako pomalu za den. Po dobu jako 3 dnů a pak zase 2 měsíce. Takhle to mám s TikTokem, takhle to mám se vším. Není to jednoduchý, vytrvat na spoustu věcí. Pokud mi chcete vyjádřit nějakým způsobem podporu, tak mi můžete napsat do komentářů, že já vím, že tam jako žádný komentář asi nebude, protože tohle už je na konci a nevím, kdo všechno dokoukává konec. Ale jestli vy jo, tak mi můžete napsat do komentářů. Jestli vás baví tyhle ty vlogy, které jsou takový, já jsem dříve dělala takový střihy a přibližování, spoustu efektů. V mý hlavě to teď funguje trošku jinak, takže se snažím vždycky to, ani nesnažím, já to dělám hodně podvědomě, že tak jak přemýšlím, tak jako mám stav v mysli, tak nějak pak vypadají ty videa. Takže v době, kdy to bylo všechno rychlý, tak jsem asi byla taková hodně hektická v té době. Ale teď se snažím být spíš jako umírněnější, klidnější, vyrovnanější. Myslím si, že dnešní video je spíš takový, to teda bylo hodně hektický, ale třeba to, co stříhám teď, to, co vyjde, vyšlo v neděli 7. tak je spíš takový jako... Se jako hrozně vykecávám, takže nevím, jestli vás to vůbec baví, jo, to je to prostě. Tak co už, to byly 2 minuty. Večerní rozjímání s Monicou nad jídlem za 60 korun. Máme hotovo. Není to úplně špatný. Popravdě, jak jsem dneska byla v tom Loving Hutu, tak jsem měla thajský curry, se to jmenovalo. Nejvíc bez chuti jídlo, co jsem si kdy v životě dala. A to za to chtěli 107, Já si dopustím nějaký videa. Teďkom zase ujíždím na Markétě Frank. A všech jejich vlozích. Já už koukám i na ty vlogy, co ona natáčela na iPhone. Na iPhone 8 to natáčela. Já se s váma jdu rozloučit. Teď jsem byla ve sprše a teď si tady dávám. A já jdu asi teda se konečně vrhnout chvilku na tu bakalářku. Pak půjdu spát. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase příští video.